tamhle je pan ředitel. Mohli bychom se ho zeptat, jestli můžeme nahlédnout do školy. To je dobrý nápad, tak jdeme. Dobrý den, děševa. Snad nejdete do školy. Já zrovna jdu zavřít. Kristýno, ale moc mě to mrzí, momentálně do školy bohužel nemůžeme, ještě pořád, ale snad to bude brzy lepší a uvidíme se snad při výuce. Moc se na vás těším, ale dneska bohužel do školy nemůžete. Mějte se hezky, nashledanou. Vás ostatní ale mohu pozvat na virtuální prohlídku naší školou. Pojďte dál. Ještě jednou vás srdečně zdravím a vítám vás na virtuální prohlídce naší školou. Školu vás budu provádět já, ale naši žáci, kteří vám nejenom školu ukáží, ale řeknou vám celou řadu zajímavostí, ať už k volnočasovým aktivitám nebo k výuce. Pojďte dál. Dobrý den, já jsem Niky. Dobrý den, já jsem Eliška. Provedeme vám naší školu. Brácho, a pamatuješ si, jak jste v první třídě probírali tyhle ty autobusy? Jo, pamatuju, a mě víc bavili tyhle ty včeličky. Jste se je taky učili? Jo, probírali jsme je taky, jsou dobrý. Jo, a my se teď na druhém stupni učíme, že jsme před závorkou a tahle včelička to taky umí. To je zajímavý, tak na to se taky těším. Podíváme se do třídy první B, kde děti mají taky matiku, ale trochu jinak. Uvidíte, jak děti pracují s interaktivní tabulí. Prohlédli jsme si 2 hodiny matiky a teď se půjdeme podívat do třídy 2 A, jak probíhá český jazyk. Jsme právě teď před anglickou učebnou a už to jde poznat podle výzdoby na chodbě. Tak vás vítám v učebně angličtiny. V hodinách anglického jazyka používáme různé pomůcky, nápovědy na stěnách, různé hry a soutěže. Tak na závěr, bye! Opouštíme 2. patro a přicházíme do 1. patra. Tady jsou pro nás také moc důležité místnosti. Zde máme část školy, kde můžeme potkat pana ředitele, paní zástupkyni a paní učitelky. Přesouváme se do prostoru školní družiny. Zde děti tráví svůj volný čas po vyučování. Ahoj, já jsem Natálka a chtěla bych vás pozvat do naší školní družiny. Můžeš si to hrát s kamarády a vyrábět. Vítáme vás v naší počítačové učebně. Do této učebny chodíme na různé předměty. Český jazyk, matematika, angličtina a další. Používáme tu různé pomůcky. Interaktivní tabuly, sluchátka a počítače. Určitě už poznáte, kde se nacházíme. Ano, tady je naše tělocvična, která je využívaná v dopoledních hodinách. Pojďme se do ní podívat, jak to tam vypadá. Dobrý den, tady je naše tělocvična naší školy. Tady máme hodiny tělocviku. Chodí sem na tělocvik i mateřská školka. A odpoledne tu máme sportovní kroužky, například florbal, vyvíjenou, házenou, popohybová hry, gymnastiku a různé aktivity. V odpoledních hodinách si naši tělocvičnu pronajímají na ping-pong. Tak přijďte a uvidíte sami. Přišli jsme k dílnám, které využíváme při pracovních činnostech. Dobrý den, vítám vás v dílnách školy. Zde se učíme pracovat se dřevem a jinými kovy. Stojíme u keramické dílny a nakoukneme, jak to v ní vypadá. Ahoj, vítám vás u keramické dílny, kterou využívají děti v keramických kroužkách, ale i při pracovním vyučování nebo ve školní družině. A tady je ukázka některých prací dětí. Dobrý den, já jsem Sam. Tamhle horní učebna byla předvedena a děti si tady hrají s hračkama a dalšíma věcma, a než pro ně přijdou rodiče. Dobrý den, jsme na školní zahradě, kde sportujeme, když je hezké počasí. Využíváme prolejzačky a pískoviště k
hraní ve školní družině. Máme tu i malé pódium, které se nám o vánočních svátcích mění k nepoznání. Znějí tu i vánoční koledy, které zpíváme s pěveckým sborem i rodiči. Když jsi zmínila vánoční dny, zajděte se podívat do školní den, kde se dobíjíte, ale... Nic neříkej, je tu Petr, který vám vše řekne. Vítám vás u školní jídelny, kde děti obědvají. Máme tu výtečná jídla. Pořádají se tu i například jiné akce jako vánoční jarmark s kavárničkou. Tak snad brzy, nashledanou.